Já jsem vlastně 2 dny po sobě ve Volarech. 11. listopadu v 11 hodin se odhaloval originální pomník obětem zla a násilí. V závěru promluvil ohledně QR kódu Jarda Pulkrábek. A já jsem se ho pozval ještě jednou před kamery, druhý den 12., aby nám popovídal o kultuře. Samozřejmě je to jeho parketa a já se nejdříve zeptám, dříve než začne adventní období, co je nachystáno ve Volarech před tímto adventním obdobím ještě? A tak ještě v listopadu jsou především 2 akce, a to ve čtvrtek 18. přijede Emil Kincl a Jeník Fischer, kterými jsme tady křtili všechny díly Zmizelé Šumavy, a ten třetí bohužel díky covidu jsme nemohli, takže takový odložený křest té knížky s projekcí s povídáním na sále 18. listopadu ve čtvrtek v 18.00. Druhá akce je opět několikrát odkládané show pana Izera, takže doufáme, že nám to tentokrát vyjde, a to je 25. listopadu. Co se týká předprodeje lístků na Izera, je zájem prozatím, jsou lístky vyprodány nebo ještě se mohou občané přihlásit? Ještě lístky jsou k dispozici, jestliže na první představení, na prvně plánovaný, jsme vlastně vyprodali 2 představení po sobě v jeden den. Tentokrát ten zájem ne kvůli Izerovi, ale kvůli situaci s covidem je menší, lístky ještě jsou, a apeloval bych na všechny, kteří si zamluvili lístky, aby si je vyzvedli nejméně týden před, protože pak budou volně do prodeje. Předpokládám, že jsou určitá opatření i pro tyto akce. Samozřejmě je třeba dodržovat to, co platí v danou chvíli, neodhadnout, co bude platit za 14 dní, ale to si myslím, každý najde v novinách, ve zprávách, na internetu, takže každý ví, jak se má zachovat, co má dodržovat. Já jsem předeslal v našem rozhovoru, že se budeme také zabývat adventní dobou, předvánoční dobou, to znamená několik slov tvých k tomu začátku adventu. Jak bude vypadat advent, nedokážeme odhadnout. Samozřejmě všechno je připraveno, jako by se nic nedělo, tak jinak to bohužel nejde. Počítáme s tím, že 27. listopadu v sobotu bude zahájení adventu trhy, které budou jak na radnici na sále, tak částečně před infocentrem. Bude se tam opět rozlévat punč. Přijede atelier Seidl se zimní expozicí, aby jsme mohli udělat si PFky historické. Takže to bude zahájení v sobotu, v neděli bude rozsvícení vánočního stromu a tradiční volarské koule. To bude v 16 hodin zahájeno koncertem Zuš v kostele. Poté vyjde zvonkový průvod, z kostela obejde město a na náměstí bude oficiálně rozsvícení opět s punčem. To je začátek, takže kdo máte doma nějaký zvonek, jakýkoliv, přijďte do zvonkového průvodu. Tak to je 28. první adventní neděle, 28. listopadu. Co je dále v prosinci připraveno? Těch akcí je celá řada, najdete je na našich stránkách. Bude tady koncert Maraveji v kostele, v kostele vystoupí rovněž prachatický chrámový sbor. Budou 2 divadla, jedno v kinosále, jedno opět v kostele s vánoční tematikou. Takže těch akcí je spoustu. Maravej a prachatický pěvecký sbor, ten vystoupí kolikátého? Ten vystoupí 5. prosince v kostele v 16.00. A kdo by si chtěl zaspívat nejen v kostele, ale třeba i venku, tak 8.12. v 18.00 bude tradiční Českospívá koledy venku před infocentrem. Tak to byl listopad, prosinec, předvánoční čas. A protože se chýlí závěr roku 2021 a nastoupí nový rok 2022, tak se zeptám na ten začátek roku. Bývá docela bohatá plesová sezóna, loni nebyla, doufejme, že letos se povede. Plesová sezóna je opět připravena, protože říkám, to se připravuje rok dopředu. Je zaplánován ples Zušky, rybáři, takže ty akce tady jsou připraveny. Ples města bude 22. ledna a vystoupí nebo hrát bude prachatická skupina Top Band. Bude opět zajímavý program, takže na to se velice těším. Ale jak to všechno nakonec dopadne, tu situaci známe. My jsme připraveni. My se určitě uvidíme na některé z akcí,
na které si pozval diváky, ale nevím, jestli budeme ještě společně přímo takhle natáčet, tak já ti popřeji úspěšný závěr roku a samozřejmě vše dobré do roku 2022. Děkuji, rovněž přeji.